našel v kivu. Tak už hrál. A vy ho pokožíte z druhé strany. Beru, počkej tam. Viděla jste ho tam? Pět vteřin. Už by stačilo, ne? Dobře, tak 10. Jak mačkala pínduchu, když ho tohle, že ho zmáčkala pořádně prej a v pohodě nekulhala. Reni, až bude se blížit minutě, budu hlásit, nastartuj ho trošku. Jasně. Tak máme půl minuty. Měl vyknusat hned, no. Vpidu. Nebojte se, nevím, vám dáme 50. Čas. No, vím, vám slyším. Tak se nachystáme a můžeme. Jedem. Vídal. Si vzít nohu. No, na něho se jenom nesmí k němu přijít rychle. On se o sebe strašně bojí. Savo. Ty jsi pasák, vej? Savo, jsme tady, neboj. A já myslím, že to má v celku na háku. Safou? Jo, už to. A on je, hysterka bude do smrti, ale aspoň trošku kultivovaná. Máme půlku za sebou. Na mě se Ali nekoukej, zkus to do té kamery. Jenomže já nebudu dělávat zvuk. 3/4 máme. Slovo hysterka je mezinárodní. Jo? Mhm. 50. Tedy jsem běhala orientáčky. 55. Tak se nachystáme. A můžem. A! Ještě je oka. Takže smazat. No ty tak hezky klušeš. Tak já nevím, koho budem prodávat, jestli tak. Takže prosím minutu. Jedu. Nemůže tomu někdo jít setřít břicho opatrně? Výško 45. On je na to háklivý. On je háklivý. 51. 55. Nachystáme se. Můžeme. Dík! Maria. Jo, zastavit. To už je jedno pak. Zpátky mu to nelí, to už běží. To nacvičil. Čapčo. Kotný chlapeček.
Vhodný. Kokina speciální. Spouštím, jo? Ježíš, počkat, stop, vole. Ty jsi blbej telefon. Tak, prdele, ale co? Já jí 10 sekund ukradnu pak. Jo, smazat. Vhodný si pašák. To je asi u fón, ne? Ty necháš lámat nožičky, ale on tam nikde mouchu nemá. Ty si to nemyslíš. To je, on je metrosexuál. No, on je metrosexuál. Půlka. Moc přemýšlí. Kubák mě volá. Ne. Já to se nám nepovedlo. Ještě mu zalepit někdo hubu. Postavte se k němu někdo z druhé strany. Ať neustupuje. Tak, když tam budete stát, tak moje oháníte mouchy. A zároveň tam dělejte oporu. Pojď. Kde odhání mouchy? Spouští. Jedna druhý. Dej mi nohu. Haló. 45 sekund bude stačit, ano? Ano. Budu hlásit. Metrouši, vydrž to. Nebuď otrávený, špěkoune. Nemá nikde nic. Naštěstí z mě venku nesundal, tak tebe budu hodná. Tomu se o to jen nepokoušit. 20. Ty jsi hodný chlapeček. 30. A ty jsi blázni. Ťuťu. Akorát, že já chci venku po něm na oděží, Ťuťu. To se mu zrovna nelíbí, jako. Tak je takové 45 za chvíličku. Taky stáme se. Jdeme. On už ví, se po něm venku. Zastavit smazat. Tak. Já už toho má prčím, střepe hlavu. Jsi hezký. Ne. Ano. No, tak to zase tak ne.